Ahoj, já jsem Maky a vítám vás zase u Simíku, je to vlastně po 14 dnech a všimli jste si, nemám webku, jsem líná si to zapnout. Jak jinak, u mě celkem už známe. Jinak, zkoušela jsem pátrat po tom, co vlastně, že jsme v té podmínce a že furt dostáváme pětky z těch předmětů. Absolutně jsem na nic nepřišla, ale jediné, co jako mě napadlo ještě, co jsem se ptala právě se ségrou, nebo jsme se domluvali, nebo jsem se, no prostě jsem žádala o radu, protože jsem fakt nevěděla už. A jak ještě, že prej, když jste na, vlastně na tý předmětu, jakoby, na nějakém tom předmětu, tak tam můžete dělat i zápisky. A jedině ještě to, jinak nás nic nenapadlo, takže stále chci radu. O ničem nevím. Takže když teďka budeme mít pětku, tak jsme v háji a prostě nás vyrazej. I kdyby nás vyrazili, nevadí, prostě začneme hrát a půjdeme do práce. Sice nevím ještě, jakou práci chci, ale půjdeme do práce, kdyby něco. A asi bych zůstala v tomhletom baráčku. Možná jo. Jinak asi se nic nezměnilo, mám vlastně neděli, nehrála, vlastně jo, hrála jsem to asi. Teďka si nejsem jistá, jo. Asi jsem to hrála, jinak teďka se učím a do školy samozřejmě, že jo, jak jinak. A absolutně nevím, co se teda učím, ale zlovolné strojové učení. Jo, neplechu se učíme, tý máme málo? Možná jo. Neplecha 7, no sice, no i když máme jich celkem dost. Takže, ale programování máme na 10, takže ta neplecha bude úplně top, top, top. Odevzdám semestrální práce, co mi vlastně chybí, tak odevzdám až v pondělí, teďka v neděli to je asi zbytečné, takže, nebo není zbytečné, ale odevzdáme to až v pondělí. A jinak já se tady kouknu, co tady máme. 3 úrovně dovednosti, výzkum a debatování. Dobře. Mohli bychom, co jdeš číst, prohlížet si knihu, ok, dobře, ale mohli bychom zajít vlastně na nějakou tu, zajít na jednorázovou hodinu, což bychom si právě mohli dát tu výzkum a debatování, když to chce, že jo, tak proč ne, ale ještě tady musíme jakože najít, což zase nevím, kde to je, že jo. A tady, super, tak se aspoň zajde, aspoň zabijem čas a můžeme samozřejmě, jak to koukám, domalovat tenhle ten obraz a samozřejmě to prodat. Už nám začíná jaro, což je krása. Budeme moct zase opět. Už tam je, ok. Teď jdem třeba do prčíc. Jak ti to mám dát? Musím si tam nacpat všechno vidět. Ok. Teď se učila jenom chvilku. Tak třeba, když se jako vysprchujeme, tak to bude lepší. Zkusíme to. Ok, nepomohlo to, nevadí. Já možná mám ještě tady úkol ne, tak ne. Chtěla jsem jako něco dělat, třeba žonglování, že jo? Vlastně ty 3 předměty je mnohem méně než ty 4. Je, nemůžeš se jít vykoupat, smrdíš. Nevadí. On tam má bordel. No, trošku. Je, hele. Spravit. Aspoň budeme něco dělat, že jo. Tady bychom to asi pak změnili, kdybychom už nebyli na té škole. Takže kašlem na to a mohli bychom si možná vyprat prádlo. Protože jsme celé zašpiněný. Tady máš taky pračku, zlato? Aha, ono je plný. Dobře. Nevadí. Tak mu to tam vecpem a nikdo to nebude vědět, nikdo to nenapráská, takže dobrý. Tak dáme usušit prádlo a možná, jo, ona je vlastně cítá. Jsem zapomněla, že ona nemá ráda špinavý prádlo. A dáme si opět lektvar, protože je to rychlejší, že jo. A doděláme konečně ten obraz. A mohli bychom taky se už to nějak smrdí. Tak to dáme do pračky. No konečně jdeš sem. A dáme vyprat prádlo. A tohle by se mohli, že jo. Sledovat prádlo, jo, ono se to stále suší, ok. Tak dáme, možná bychom mohli teda ten, ne, učit se vlastně na ten, na tu neplechu, že jo. Aspoň bych se už nemohla na nic vymlouvat, ale já se stejně na nic nevymlouvám, že jo. Prostě to je nějaké bídne. A koukneme tady, já nevím, jestli jsem tady koukala něco po okolí, jestli tady náhodou něco není,
Jo, vlastně, už jsem zapomněla, my můžeme mít i kola, ale ještě jsem si ho tam nedala. Jejda, tak si ho tam dáme. Já jsem to ještě moc tak jako neprozkoumoval, to je špatný, co? A ty kola by mohly být někde, jo, vím ne, kde je tady. Do škůly a dáme si červené, velmi sexy kolo. Takový dobrý prostředek, že jo? A cestovat jedna kola z jedna kola nastavit jako oblíbené kolo. To by se mohli, že jo, nastavit, že jo, když je to naše prostě oblíbené kolo. Ona se už tohle dodělala? Jo. Vážně to stojí jenom 35 simoleonů? Jako, fakt. Ah. Vyzvenout poštu. Co tam něco je? Fidlačka. Hm. Doděláme teďka to poslední neplechu, nebo ne poslední, ale vlastně tohle ten komínek. A pak začneme dělat ty ostatní věci. Ale vlastně jsme mohli zase vyrobit nějaký robot. A teda pokud máme na to součástky, což nemáme. OK. Vyrobit materiál. Počítačový čip bychom mohli, že jo. Taková, že jo, práce jen tak. No vidíš, už se určitě musíš ušich. Máš 8 rovní, to už jim musí stačit. Už jich prostě víc nemáme. To už prostě je velmi těžké. Otevřít. Co tam je? Jo, nezískala stipendium. Asi jsem to neotvírala hodně dlouho. A nebo mi ho zrušili, že jo? A nebo už tam je fakt hodně dlouho. Udělali jsme ten čip? Ne. Jo, ona dostala elektrickou tu... elektrický výboj, nebo chápeme se. Prostě jí třískla elektřina. A... stipendia. Ne, já chci tohle odeslat. My máme obě dvě vynikající, takže už fakt nevím, jste můj důkaz, že to prostě mám na vynikající. Už nevím. Tohle dodělá. Dokončila svůj čip, super. A my jdeme vlastně do školy až, jo, dneska jdeme jednou, což máme tu zkoušku, takže na to nesmíme zapomenout v 11. A mohli bychom ještě tady, že jo, ještě jednou vytvořit ten čip a... Už jinak fakt nevím. Jinak s tím vzdávám a kašlu na to. Tohle je strašně zvláštní čip. Nevím, čip, jako čip mi to ne... Ne, já už nic nemám. Ze šrotu, tak budem kutit. Stejně jak máme čas, že jo, do 11. Nikdo jíst nebude, ona má si hlad. Máš hlad? No, trošku. Máme lektvart, ha, ještě dva, tak pak budem opět možná dělat lektvar. Tak to jenom dodělám. Uděláme lektvár, vypijeme lektvár a vyjde to možná do té školy. Asi jo. To je možná vyšlo krásně. Ha, nesvá. To je nešika. Ale aspoň už zase můžeme vyrábět. Což já chci ten úklidu bod, takže potřebuju mechanismus. Mechanismus 5x. Fú, to je celkem dost. Ha, ne, tohle chci a slít do lahviček všechno. Ještě nešla do školy, fuj, ještě mám půl hodky, dobrý. Jo, už jsme se snad všechno naučili, jako víc už to nejde. Buď jsme blbí, anebo ne, což si myslím, že spíš jsme, ale... Jdu zaplatit... ne, jdu do školy, máme za chvíli. Jdu zaplatit své výdaje, teda účty samozřejmě, jo, že jsem chtěla říct. Dobrý, tak jednu zkoušku bychom teda měli. Za sebou a zítra nás čekají teda, nebo zítra se dozvíme, ne, tak ne dneska. Tak teďka se dozvíme, teda jestli jsme teda prošli, anebo ne. Buď jsme blbí, nebo blbší. Ale myslím si, že dostaneme zase 5, protože já fakt nevím jinak. Je to prostě takový nadlouho strašně, no. Ale můžem si říct, jsme za polovinou celého semestru, když se tak vezme, protože jsme 6 z 12, což je úplně super. Aspoň něco, že jo. Mohlo to být taky horší, že jo, co si budeme povídat. Takže tohle je úplně krásný ideál, práci si najdem, takže pohoda. A ani se nemůžu představit, co bych vlastně z ní chtěla mít, se pak asi na to kouknem. Teda pokud to teďka neudělá, že jo. Ale určitě něco z těch nových prací, co tam vlastně máme. A já budu zase kutit, protože chci robota. Záčku jdem na hotbal, jsem chtěla říct, místo fotbal, ok. A já jsem už marná asi s tím. Ale
Ok, běž za, teda na ten fotbal. Jinak můžete mi napsat už dokument. Jo, jo, je to tam lidi, Ačka. A nevím, proč jsem předtím dostala ty pětky dementní. Ale máme Ačka, Ačka, zůstáváme na škole. A mně chybějí poslední tři předměty, takže dávám tři předměty. Hele, robotické vztahy, programáte v cajku a vývoj, ok. Uznávaný obor, biologie. Ne, nebudeme přeměňovat, jo, zůstaneme tady, chci dodělat tohleto a chceme, ano, dělat to tady. A ano. Udělali jsme to, takže nám chybí poslední tři předměty. Teda doufám, že to všechno dáme a ne, že dostaneme z toho pětku. Takže by si hezky nafodobala, co tady budeme dělat? Robotika, robotika, programování. Ok, já nevím, na kolikátou máme tu robotiku. Jakoby na pětce, no, to není až tak zlý, takže čekala jsem to horší, takže myslím si, že úplně pohoda. Lidi, mám z toho radost. Mám z toho radost, takže budem se učit. Co si budem? Takže jo, ne, my zase budeme dělat tuhle tu dementní, nemám jí ráda. Vypijem tohle a budem prostě pracovat už od začátku až na konec. Takže zapsat si informace třeba. A to děláme u té robotiky. Jít na závěrečnou zkoušku prezentovat. Jo, takže u robotiky. Takže budeme buď kutit, anebo se můžeme učit. Já si myslím, že asi bude takový lepší, když budeme kutit. Že to bude jako asi více plnohodné. Takže si myslím, že by to mohlo být jako asi lepší. Takže kutit, jasně budeme kutit. A kolik nám ještě chybí do toho uklidobotu? Jasně, hodně toho. Ok. To možná budeme dělat, až budeme doma hezky, jakože to. Za 19 dní ze stárnu. Což není špatné. Nebo takhle, je to celkem špatné tím, že vlastně jsme ještě na škole. Furt jsme na škole a už za chvíli mám být babka a nemám ani děti. Což je taky naprat. Naprat, ale děti nebudem dělat. Vlastně, když budeme na škole, protože to celkem záhul, takže zůstaneme tady u tohle. A doufám, že dostanu opět jedničky. A možná bychom vlastně tentokrát mohli, když půjdeme do školy, tak bychom mohli zkusit s tím zapisováním těch zápisků, teda pokud to jde. Doufám, že mi se hra nekecala. Kopání nebo žonglování, tak jo, budeme procvičovat teda kopání nebo žonglování. Procvičovat žonglování. Ať to máme z krku, protože to je rychlovka. Za 7 hodin jdu na, ok, a musím dělat domácí úkol. Já jsem zapomněla na domácí úkol. Kde máme ten úkol? Tady? Sakra, nevím, jaký to je předmět. Robotické vztahy, ok. Robotické vztahy, jdeme dělat domácí úkol. Jak jakože máš jenom 75? No to je taky dobrý. Uděláme domácí úkol a jdem asi do školy, nebo možná bychom mohli ještě udělat to žonglování, ať se s tím pak nesedem. Jo, tady. A po škole budeme opět dělat na stroji, aby jsme si mohli udělat ten uklidobot co nejdříve. A samozřejmě, aby se nám zvětšovaly dovednosti. Ježiš, on si už zase stěžuje. Jo, aha, on si tady to už stěžuje, protože si neumí opravit svůj záchod. Dobře. Já si asi svýho dalšího spolubydlícího nebudu pořizovat. To je divný, když řeknu pořizovat. Tak mu tady teda zvětšíme, jo? Ať má teda radost. Takže mu to zvětšíme takhle. Že jo, nechci, aby ode mě utek, protože chci, aby mi někdo platil nájem, že jo? Co si budem, kvůli něčemu jinému to nedělám. A samozřejmě pak by bylo celkem fajn, že jo, až bych byla po škole, tak abych si ho, že jo, nabrnkla a měla s ním děti. A pak papa, čus, jako chápeme se. Fakt, kvůli ničemu jinému to nedělám. A cože vám to chtělo? Nějaký něco, že jo, nějaký pohodlí, takže bychom mu tam mohli dát třeba knihovnu. Knihovna je dole, to nepotřebujeme. Stůl. Třeba nějakou skříň, že jo, by tam mohl. Je to roztomilý. Ale dáme mu tam tuto, aby se mu hezky hodil jako tady postel samozřejmě. Pak bychom mu se mohli dát nějakou sedačku malou.
nějakou hodně malou. Samozřejmě všechno do zelena bude mít. Ať to máme prostě jakože sladěné hezky. A počítač bychom mu se mohli dát. Asi jakoby teoreticky, jo. Nebo vidím to asi na něj. Takže nějaký stolní počítač. Student, jo. Tyhle pidi mu stačí. Víc si toho nezaslouží. A ještě něco chceš, chlapče? A možná Gryba by si dělal domácí úkoly. No, domácí úkoly dělat nebude. Tomu snad stačí, ne? Už máš soukromí, prosím. Jakoby všechno tady má, tak co? Nemělo by mu tady snad něco scházet. Jakože by se mu tuhle tu skříň mohli... Ne, to se mi nelíbí. Jako teda ještě jakože skříň, jakože... Chápeme se. Sice je to venku, ale nevadí. Třeba kobereček bychom mu se mohli dát. Sice ho taky neocení, ale sexy to je. A pak bychom mu se mohli dát... Lampu samozřejmě, taky že do zelená. Pustý. A pak bychom mu se mohli dát... On hraje furt na to pian... Ne, na co to hraje? Na housla. Housla. Sem taky dáme. Třeba sem, že jo? Ještě něco, já si myslím, že to by mohlo stačit, ne. Jsi tak náročný nemůže být. To už bych chtěl jako až moc, zase. To bych chtěl moc. Jinak já za chvilku, za 4 hočky jdu až za to, ok, tak to zatím necháme. A běž asi kutit. Zlato, běž kutit. Už se ti to bude líbit. To by už mohlo být dobrý, ne? Číst. Bude tam nějaký intimčo? Co bych jako, že... Už mám se zase lepší, protože konečně cítím. Ježíš Maria. Věci tvrdí. Jo, to nějaký kraviny si tam napsal, to mě nezajímá. Jinak samozřejmě, já jdu za chvilku do školy, co? 2 hoďky. I tak bychom mohli stihnout nějaký jídlo. Možná už ne. Ale uvaříme, že jo, aby si nestěžoval, že se o něj nestarám, takže to hodíme do lednice. Protože jak teďka furt používám ty lektvary, tak vůbec nevařím. A já potřebuji do školy, dobrý, fuj, do školy a tohle dáme do lednice. Žád se nám to neskazí. A počkáme, než nám přijde naše dcerka ze školy a budeme znova asi, možná dělat domácí úkoly bychom mohli. Mohli bychom dělat domácí úkoly. O, to bylo nějaký rychlý. Že jsem se ani nestačila podívat. Jo, aha, ona si ty domácí úkoly vystrčila sama. OK, tak hezky pracuj. Já si myslím, že teďka máme hezky nakročeno do posledních dnů naší školy, teda doufám. A uvidíme teda, co bude v dalších simíkách. Já asi zkusím trošku pak hrát teďka za kamerou, aby jsme zase byli vlastně na konci toho semestru, aby jsme vlastně tady nečekali. A budu se plně učit. Plně, jo? Říkám plně. Ne, myslím to fakt vážně, že chci dodělat konečně semestr bez žádných pětek opět. Takže pro dnešek to bude asi všechno a uvidíme se u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus.